nacházíme se na Boskovickém Masarykově náměstí, dámy a pánové, další vstupenky na Elány do Brna. Kdo pozná dvojníka Jožaráže? Pojďte se podívat. Sestrička s kamarou, jsem všetký Tak zeptám se, kdo si přišel pro lístky Jožaráže? Luboš Kurelka. Luboš. Luboš znal to naše věrně, jestli to zní Luboši. Poslouchám rádio Hana a vyhrávám. A kde jste se vám poslouchal rádio Hana? V autě. Se doslechlo, tu jsme tady. V autě jste byl? Autě. A kam máte namířeno? Do práce. Do práce. Chcete pozdravit někoho, manželku, přítelky, někoho, vyhnete sebou? No, určitě bych mu manželku. Katka. Co dělá Katka teďka? Katka je v práci. Takže Katko, zdravíme v pátek, když se svým mužem Libošem na koncert kapely Elan. Tady máte dva lístky. Super, díky moc. Ahoj. Mějte se, čau. A my se vracíme do Olomouce. Ahoj.